Půjdu asi zleva. Jak u dementů. We'll be right back.
v píči, ty vole. Potřebuju klíč na hlavu, trubkáč, nejlepší, že je to... Konec, jo? Konec. Dojel. Jo. Tak co, Ondro? Asi spojka. Kámo, vítám ho do Labe. Ty jsi sletěl do Labe, jo? Ale co, je mokré. On přede mnou mu tou stělou speciálu a do něj. Tak jsem to vzal přímo rovně do Labe. Hele, byl celý pod vodou. Buchta ho vítáh se mnou, nebo kdo to byl? Strkali jsme chyt. Ty bíčo. Vypnout. Teď to jdu vypnout.